Ahoj, ahoj dámy a pánové, jsem Aleš Rozhavý a budeme natáčet s Filipem Srnským další vlog, bude se to jmenovat vlog 5, ale jak chlapci vaří v kuchyni, budeme dělat džus dneska, takže se na to jdeme kouknout. Ahoj, Čau. Já jsem Mobil Srnský F a ukážu vám tady, jak se udělá skvělý džus. Takže, klidíme. Tak, potřebujeme na to nějaký nůž, je jedno jaký. Tak, pak je dobrý si na to vzít ten odšťavňovač, ale když nejste líní, tak si můžete vzít normálně ruční odšťavňovač. Tak, pak se na to hodí tohle prkínko. Tak, vezmete. Tak, tady to dáte. Hladinu bude takový klidnej. Tak, máte pomeranč, opravdu vidíte, jako čerstvej. Rozříznem. Tak. Už to bude. Už vidíte čerstvost toho pomeranče. Tak, takovýhle pomeranč, hezký. Tak teď normálně na jednoduše. Je ta šťáva. Tady koukejte. Šťáva, jak z toho padá. Musíte to dělat opravdu na to zatlačit. A takhle se dělá takový klasický dobrý džus. Ty pomeranče, ty jsou na to asi nejlepší. Nějaký ty kupovaný, ty relax, to ani nekupujte, to jsou prostě líp. To bych fakt, a to stojí tolik prachu, jako to je fakt píp. Ať s tím džusem relax do píp. Jo, fakt. Ty vole, já jsem jako ten, no, ano šéfe, ty vole. Až na to, že mám tričko fotbalisty. Balotelli hráli v Milánu, když prohráli s Barcelonou. Jo no, Messi jim nandal. Máme pro vás ještě pár rád. Takže, když už to máte takhle našlehaný, vemte si ten pomeranč, jakoby, a začněte takhle mačkat. Ono to funguje, jo. Že jako Takže prosím, pane kuchař, čas. ono by to mělo, ještě tam něco je, že jo. Čas, šťávička tam měla. Nejlepší jsou tady ty vnitřnosti, takže mě strašně chutná, já je klidně sežeru. Jo. To je taková popelnice, ten Aleš. Tak. Takže jednu nějakou skleničku prostě tady ukážu. ano, Tak. to je sklenička vzácná. Vzácná věc, vole. Když bych ti ukázal ty naše sklenky, vole, by se z toho... A teďka nachází dost velký okamžik a právě jsme se rozhodli, že to je ten díl. Tak nic zatím. Tak, takhle přelijem a řeknu vám, co se k tomu hodí, nevím. Můžete si k tomu dát kiwi. Hodí se k tomu, když to vychlastáte sami a nebudete se dělit. Jestli chcete něco na zhubnutí, nebo něco k tomu, jako něco cereálního, co by vám dalo nějakou energii, to je jen na vás. To si tady vzít jednoduše bebečka nějaký, prostě takový. A prostě si to tam prostě takhle bebečka. No, bebečka. Můžete si k tomu chlastat dát si nějaký přitom. jogurt, nebo prostě je to fakt dobrý, protože vám to dá energii a třeba když jste nemocní, tak vám to přilepší. Tak, na zdraví. Na zdraví. Takže zatím se s vámi loučíme, ještě se vám přihlásíme, zatím to teď stopneme. Takže tahle to je vlog 5, ale tento vlog se jmenuje vlog 5, ale kuchařský deník 1. Potom bude do hordy dalších vlogsů 5 s tímto názvem, takže zatím se s váma loučíme, než přijde Filip Srnský, který šel někam do háje. Asi do háje. Jdeme dělat hubařovu. Ale si s vám přihlásíme v 6, takže Jo, no. čau. Čau.